Zápasem je hodnotí těžce, protože si myslím, že naši hráči tam nechali všechno. Bohužel jsme dostali opět gól z ničeho, kdy vlastní nedůsledností v 45. minutě si necháme dát góla. Co bych tomu ještě řekl, že si myslím, že kombinačně jsme na tom byli velice slušně. Snažili jsme se tlačit na balón. Bohužel, jako už ty týdny předtím jsme potrestáni, anebo nejsme odměněni za něco, co prostě je, a to nás všechny docela sráží, ale na co se musíme daleko víc zaměřit, je útočný vápno, protože myslím si, že tam musíme být daleko víc důrazní. Teď je prostor pro vaše otázky. Večer, Petr Čedivý, Český rozhlas. Jak vám je, když jste vlastně prvním týmem v historii České ligy, který působí kolik normální bod? Jak si myslíte, že mě? Předpokládám, že nic moc. Samozřejmě, že to není příjemný, ale když srovnám ten tým, teď beru to stáří, který bylo dřív, byli loni a teď, tak a vidím, jak ty kluci pracují, tak pořád cítím pozitivum v tom, že se zvedneme. Jo, ty kluci to nabírají, samozřejmě, že někteří dělají chyby, ale myslím si, že tým, jako je Dukla, by měla vychovávat mladý hráče, a když to budeme stavět jenom na zkušených, my ty zkušenosti potřebujeme od těch hráčů, jo, ale myslím si, že ty by měli předávat těm mladým. A tým jako Dukla by měla být nastavená tak, aby ty mladí hráče vychovávala. Proto samozřejmě trpělivost, je to složitý, když 7x jsme za sebou prohráli, ale já z toho týmu cítím, že prostě dře jako koně. A to je pro mě důležitý. Ono se to zlomí, to po jim věřím. Díky, trenére. Ano, Zlaté, jdeme sport. Ne, Zlaté, já jsem vychází v předním fázi, že jste vlastně neměli ani jednu střelu na branku za celý utkání. Vy jste to řekl sám. Neměli jsme ani jednu střelu na bránu, i když ty situace tam byly, kdy můžeme zakončit, a my tam buď nejsme důrazní, že máme vystřelit, anebo furt někoho hledáme. To je to, co jsem řekl při tom zhodnocení, že prostě se musíme na tom zaměřit v tom útočním vápně, kde musíme být daleko důrazní a i daleko víc střílet. Další otázky. Ještě jednou. Bude reprezentační přestávka. Jak s tím týmem během té další pauzy pracovat? Tak my s tím týmem pracujeme celou dobu, jak po mentální stránce, protože jsme některý hráče museli psychicky zvednout, což i se ukázalo, že ty hráči prostě chtějí. My máme v úterý pohár s Pískem a ten chceme 100% zvládnout, chceme postoupit za každou cenu a potom se připravit pořádně na Liberec, protože si myslím, že pro nás to bude hrozně důležitý zápas. Ještě vlastně po první čtvrtina té základní části za námi, bude to už jako realitu, že vlastně jediným cílem pro vás teď už bude jenom záchrana? Vaším cílem by bylo co po 7 kolech, když se nevyhraje, nebo nevyhraje bod? No, předpokládám, že to ta záchrana bude, ale to bych poslyšel od vás. Ano, máte pravdu, tak když 7x prohrajeme, tak nemůžeme myslet na to, že v první řadě bychom se dostali do té prostřední skupiny, ale první cíl je prostě zvednout se bodově, záchrana, a pak uvidíme, co bude dál. Třeba chytneme nějakou sérii, já v to pevně věřím, protože opravdu vidím, jak ten tým chce pracovat a jak dře, a věřím, že my se zvedneme. Záchranu věřím na 100%. Děkuji. Prosím. Jsou ještě nějaké otázky? Co teka? Je z psychologického hlediska pro vás dobrý, že je ta nastavba těch zápasů, Já si myslím, že tak daleko nekoukáme, že my koukáme na další zápas a ten je pro nás důležitý. Teď je to Písek a potom to bude přátelský zápas s Norimberkem a poté jednoznačně ligový zápas s Libercem doma.